Jdeme na děvčata. První rozklavba, dráha číslo 1, Amelie Fauskova, PKS Česká Lípa, dvojka, Sabina Hořejší, Rejnoci do Važlice, trojka, Nela Rufová, plavecký klub Most, čtyřka, Gabriela Pešková, Ústecká akademie, pět, Tereza Velačová, šest, Maria Hajková, obě domácí Slávie Komotov, sedm, Adela Kvěková, P. Bábora, osm, Lucie Víková, PKS Česká Lípa, rekordmankou nemůže být nikdo jiný než domácí Simona Kubová v roce 2015, 59-33. Buďte na to, děvčátka.
A rozplavba číslo 4. Monika Matejová, dráha 1 na dvojice, Adela Panová, na trojice Elena Kuselová, všechny tři plavenské publika měřice, a ještě se Lucie Tomilová, na pětce Adela Hrdičková, obě jste z akademie, 6. Viktoria Kamecová, Solanka Lujvary, 7. Tereza Bláhová, Vyvrdu Dumažduce, 8. Kateřina Budešová, Solanka Lujvary. Protože jsem některé, nebo většinu, které jsem pozval na vyhlášení, uvedl v omyl, že po doplavání stovky znakové kluků uděláme vyhlášení, tak to uděláme po stovce znakové děvčat. Stovka znaková děvčat na vyhlášení všichni, který jsem četl 200 motulek, 50-50. Kristýna Dvořáková, 1.19.85, vítězka této rozklavby, prvně pod minutu 20, Hlavčeju. Petře, problém. Počkej mi chvilku jenom. Děvčata zpět. Skočte si pro ně. Milané, co je? Kdo tam je? Kdo to potřebuje? Ani nebylo nutné, už je to vydaný, někomu tam něco spadlo. Číslo 5, dráha 1, Veronika Dulková, to je Klatovy na dvojice, Elia Moskalio, Olymp na trojice, Lucie Toušková, Litvínov na čtyřce, Ema Dělišová, PKS Česká Lípa, 5, Nela Kuderová, Bolecký pobytka měřice, 6, Veronika Kuderová, Ústecká akademie, 7, Barbora Skejbalová, Bolecký pobytka měřice, Lasnička Anna Háčková, Slovenka Bolivary. Vítězkou čtvrtá rozklavby v čase 1.15.09 a v nejlepším osobním výkonu se stala Adela Hrdičková z Ústecké akademie. Blahopřeju. A rozklavbu číslo 5 máme ve vodě a 6. už máme na startovní plošinu. Šestá rozklavba, dráha číslo 1, Viktoria Hadramová, ELT,
Česká dvojice Pavla Slánská, Ústecká akademie. Váno Hotrajen, Nele Richter, Herske Birke, na čtyřce domácí Veronika Zelenková, na pětce Markéta Máková, v Hlavecku Pobytoměřice, šest Simona Vavriková, SK Žatec, na sedmice Lucie Hořek, Šírinovci Dobruška a na osmice Aneta Jákýmová z Akronu. Barbora Slývalová z Litoměřic 1.16.48 se stala vítězkou této rozklapy. Nejlepší osobní výkon vám přeju. Ještě jednou bych požádal všechny jmenované závodníky 200 metrů motýlek a 50 metrů prsa, aby se připravili k vyhlášení. Rozklapa číslo 7, jednička Michala Plašilová, plavecký klub Litoměřice, dvojka Lucie Jánová, Rejnovci Domažlice, na trojice Adela Volová z Litvínova, čtyřka Linda Čečková, to je Tábor, pětka Kateřina Mašínová, LZ, šest Mia Jolika, Salámová z Olympu a sedm Simona Alvátová, SK Žatec a na osmice domácí Eliška Roxanská. Veliča Zelenková ze Slávy Chomutov s velikým náskokem zvítězí v této rozklapě a zaplave si jistě nejlepší osobní výkon 1.12.50. Krásná práce a gratulace, Veličo. Výborný čas a hezký znak hlavně. Hezký. Číslo 8, dráha 1, Saša Letaríková, Litvínov na dvojice Anna Roxanská, Chomutov na trojice Simona Boubrovská, Litoměřice, Zdeň Rašnice, Adela Chalupová, na pětce Víte Nehrudková, Solanka Benvary, šestka Markéta Házelová, Romulk, sedmička Sára Šampalerová a osmice Anna Okavčelová, obě Ústecká akademie. Linda Čeňková z Tábora, 1.12.51, vítězka této rozklapy nejlepším osobním výkonu. Na místa.
Takže teď se budu dívat pozorněji než předtím. Máme dvě diskvalifikace. Páter Ruslav je na strojce, byla diskvalifikována Lucie Touštová, Vyvínová, předčasný start. Na trojce, ale v sedmé rozklorbě byla diskvalifikována další litvinovská závodnice Adela Volová, opět předčasný start. Takže dvakrát Litvinov, dvakrát jezdí. Rozklorba číslo 9, předposlední, dráha 1, Ida Ferrara, Delfináko. Na dolice Markéta Tužilová, Slávě Plzeň, 3. A na Kolářová, Bohemka. Na štise Michala Votičková, Slávě Plzeň. 5. Julie Novosadová, T. Platovi. 6. Aneta Kuslárová, Litoměřice, 7. Lucie Kořáková, Olejka Halskice. Štěpánka Kořáková, Ústecká akademie. Simona Dobrovská, 1, 10, 11, Litoměřice, vítězka této rozklorby. Podle času přihlášeného 1, 10, 16, 500 lid. Bude vše nejlepší osobní výkon. Děkuju. A ještě jednou prosím na vyhlášení všechny jmenované závodníky a závodnice. Připraví se kluci na stovku polohovku, ale teďka budeme vyhlašovat. Takže nepoplaveme, budeme vyhlašovat. Časový řeček mají zhruba pár minut, 5 minut pauzy. Vyhlašujeme 200 metrů motýlek a 50 prsa. Pojďte na vyhlášení. Petra Gebauerová podle předpokladu 31.69 do vedení, protože měla přihlášen nejlepší čas. Dvakrát sísové prezentace na stovku polonově. Oba borci z Mariánských lázní. Petra Gebauerová, 1.05.42, vítězka této poslední rozklapy v nejrychlejším čase. Takže děvčata, díky a jdeme na vyhlášení.
Já bych poprosil vrchní rozhodčí, aby se někdo si dorazil pro diplomy. Ještě jednou opakuju, že diplomy dáváme jenom pro kategorii nejstarší, začínali kluci, tak kdo má na starosti kluky, tím a začnem. Doufám, že borci jsou připraveni. Já tady zkusím dát naši oblíbenou. A vyhlašujeme první disciplínu dnešního druhého půdne 37. ročníku nebo 36. ročníku Velké ceny města Chomutova. Místo třetí Kubašení Slavie Plzeň 2.09.61. Místo druhé Artem Suchanov, Ústecká akademie 2.08.10 a nejrychlejší domácí borec. Tomáš Franta 2.05.14. Potlesk pro tři borce, přátelé, já bych vás chtěl vidět tu 200 mobílek. Některé z vás, které netleskáte, kteří netleskáte. Já vám děkuju. A jdeme na děvčata. Třetí místo, Dalina Nabojčenko, Ústecká akademie 2.40.01. Místo druhé, Kateřina Vatoškova, SPK Liberec 2.22.30. A to nejrychlejší domácí Simona Kubová 2.16.53. Děvčata, díky a potlesk od vás pro ně. Děkuji vám. A jdeme na prsa, na kluky, na vyhlášení. Takže 50 prsa muži, Janeček, Hrupáč, Balon, děvčata, Plíhalová, Fischerová, Kolářová. Poprosím bych někoho z vrchních, už máte diplomy. Kategorie chlapců, třetí místo, Kristián Balon, SK Žatec, 29.87. Místo druhé Radek Rupáč, Ústecká akademie 29.77 a vítězem Vojta Janeček, Ústecká akademie 29.43. Co mě mrzí, že borci nepřekonali rekord. Tenkrát v barvách komety jejich podílového kolegu, který ukončil činnost Petra Martunka, tak to by příště 28.20 další je ten čas. A jdeme na děvčata, třetí místo, Anička Kolářová, 33.99, Bohemians Praha. Z Ústecké akademie na druhém místě, Markéta Fischerová, 33.90 a nejrychlejší z Olympu, Anička Plíhalová, 33.15. Potlesk pro tři nejlepší děvčata, finálová 50. Děvčata zaslouží a já vám děkuju. V mezidobí tady ke mně přistála další diskvalifikace. Je to na co? Na 100 znak, už jsem tady založil někam. Po 10. rozplavba. Po 10. rozplavbě byla diskvalifikovaná dráha číslo 8, Darina Nabojčenko, poružení znakové polohy před obrátkou, zřejmě přetočení na prsa, takže diskvalifikace pro Darinu. Darino, ty. Jdeme na 100 polohově kluků.